Dun, dun, dun. Jsme tu, kurva, zimní prostředí začíná. Air is strange, like dropping into a deep cellar on a hot day. And the mist. Come on. Tam někdo je. Psy, dobrý. Ty pozabijíme. Jo no, protože je všude tamhle. Tak nic moc, ten nový meč teda koukám. Ještě je tam jeden pes. Zdravím. Bohužel zatím vůbec nevím, co by to mohlo být mlhavec. Be gone! Leave me be, whoever you is! Get away! Calm down. It's over. Aye, it's over. All's past, never to be restored. I'll not forget that ever. Looking for a man named Hendrik, supposed to live in this village. Aye, he did. No longer. They nabbed him in that hut. If you'd have heard the cries, sir, if you'd have heard how a man can scream, how he can suffer. Tell me what happened here, step by step. They took him. Took him all. The sun was waning, see, and the dusk went crimson like blood. Thought to myself, strange, the toads, I cannot hear them. Zdravím, jak se vede? Save terror through and through. Hendrik screamed. Then he begged. By the end, he could do naught but moan.
To bylo trapný, ty. Weren't here long, the terrors. Yet the village froze like in the heart of winter. You in that hut when they rode off? No, and I'll not set foot there. Never. Farewell, and peace of mind to you. No asi, damn it. Jediný, na co se může zaklínač, damn it. Traces of ice around the footprints. Really? Teď to asi nepůjde, jo, půjde, dobrý. Tortured him. Maybe they missed something. Need to check his pockets. Trousers are stiff, as if hung out to dry midwinter. Should check his boots. Blood, congealed. Key hidden in his boot. Gotta fit a keyhole. Somewhere nearby, hopefully. There's a draft. Gotta be a space under this rubble. Guess I should do some cleaning. Oho. To je furt ta dcera toho. Interesting. Ani moc ne, takový starý track. Přišel bych na to i bez toho hledí. Ledger. Payment for a sack of grain. Amount due for a charcoal shipment. Hendrik was masquerading as a merchant. Zdravím, no vidíš. What's this? Notes among the ledger entries. Clever. Interesting headings. Clashed with a witch. Subject landed in swamp, encountered a witch. Conflict ensued. Cause unknown. Find the witch. Talk to the peasantry. Village of Midcopse. Caution advised. I'm being observed. Don't know by whom or why. Unsettling signs. Dog ran off. Water in bucket froze solid. Strange glow observed in the sky. Ill omen, peasants say. Drunken swine. So-called baron hosted subject at his castle, or should I say, illegally appropriated fort. Reason unknown. Talk to baron at Crow's Perch.
Missing and wanted. Subject appeared in Skellige, also sighted in Novigrad. Appearance unchanged. Ashen hair, scar on her face. Avoids contact with others. Somehow they learned Hendrik was looking for Ciri, thus the torture. I'm too late. My only leads, the Baron and some witch. Damn. Už nic asi není co, no. 100 bodů zkušenosti, paráda. Něco by tady mohlo být v těch domech třeba. Nevím, podívám se do jednoho, do dvou domků a pokud budou prázdní, jak na to prdím. Sakra, kde jsou dveře? Co to je za dům, můj bože? Nemá dveře. Ježiši Kriste. Bude chtít asi zničit, ne? Nebo ne? Paráda, ty dveře jsou prostě zavřený. Můj bože, bacha rampou. Zlomený hrábě. O, jak něco je v té vesnici, aspoň něco. Tady to asi nepůjde, co? Ne. Potřebuješ klíč, o můj bože. Hop. Tak nic, tak už jsem myslel, že jsme narazili na nějakou zimní oblast a bohužel. Bohužel. Co je zase tady s tím? To nejde vylutovat? Pro vás. Můžu někoho pověsit. Hrábě. Tak tráví. Co jsme našli teda? Hendrikovy poznámky. Čeká na 2 uhlí, 24. Zdravím, ahoj Míro. To nevím, jestli normální, to se uvidí. Až to budeš chvíli sledovat. Hledání, hledaná na Kasmeru. Jo, to jsou ty, jasně. Ty části. A lidé,
říkají, že zpočátku byly 4. Matka, ta která ví, paní Lesa sem přišla ze vzdálené země a jelikož tuze trpěla samotou, stvořila 3 dcery z hlíny a vody. Před dávnými lety byla matka jedinou vládkyní Velenu. Její dcery přinášely žádosti od lidí a vystupovaly jejím jménem. Každé jaro se paní Lesa během její zvláštní noci obětovalo obilí zvířata i lidé, ale jak roky plynuly, paní Lesa se více a více nořila do hlubin šílenství, co se nakonec rozšířilo po celé zemi. Muži opouštěli svůj majetek a vydávali se do bažiny, kde se z nich stalo žrádlo pro šelmy. Zanedlouho se Velen topil v krvi. Dcery viděli, že jejich země byla na pokraji zkázy a ujeli se jí sami, aby ji zachránili. Když přišlo jaro a s ním i noc obětin, zabili svou matku a pohřbili ji v bažinách. Její krev zrala dub na hoře Art Kerbin. Od té doby strom plodil zdravé a chutné ovoce pro všechny lidi. Co se týče nesmrtelné duše paní, ta odmítla ze své milované země odejít a taky sestry uvěznili. Dodnes je uvězněná pod šeptajícím pahorkem, kde se už je zuřivým stykem. Art Kerbin, jo. Si musíme zapamatovat. Cože? Rady na zaklínače, zrovna jsem ho nainstaloval, vůbec nevím, o co go. Dostal jsem ho ke grafice. Vůbec nevím, jo, takhle. Je to RPGčko. Já nevím, jako jak ti poradit. Je to RPGčko, hraj ho. Dozvídej se příběh, mluv s lidma, čti si knížky a papíry. Prostě je to RPGčko jako každý jiný, jako Skyrim, jako Star Wars, Knights of the Old Republic, Fallout a teda. Prostě děláš úkoly, povídáš s lidma, rozhoduješ se, jestli ho zabiješ, nebo ušetříš, nebo nějak inač obelstíš, nebo prostě pomůžeš, či nepomůžeš a teda, to je prostě, všechno je na tobě. Většina voleb je prostě na tobě. Ta hra má mít údajně 36 konců, jo. S tím, že já osobně si myslím, že jich bude maximálně tak 5 a tam to budou spíš jen nějaký takový ty konce, jakože ty jsi nechal žít tady toho, ale zabil si tady toho, tak teď to takhle a takhle dopadlo. Plus ještě nějakých k těm 36 koncům prej 200 nějakých prostě ne alternativ, to nechci říct, ale právě že takovýhle těch mini událostí, co ty tam vlastně uděláš během té hry. Jo, takže nevím. Jako teoreticky oni tenhle díl dělali, abys, nebo hele takhle, já jsem třeba jedničku hrál asi půl hodiny, páč mi odradil dubbing a 2 jsem normálně dohrál a na začátku 2 i 3 máš vlastně takový nějaký začáteční úvod do toho příběhu, jako o co tam jde a tedy. A jinak máš tady i ta encyklopedie celkem hezky udělaná, že si tady můžeš přečíst, kdo co je a tedy kdo tam jako v tom představuje nějakou tu úlohu v tom příběhu a tak. Jo, ale samozřejmě pokud, jako já jsem člověk, co prostě nečet knížky, jedničku jsem nehrál, 2 jsem dohrál jakože fakt rychle, páč jsem ne pospíchal, ale lidi na to nebavilo vůbec koukat, byli na to 3 lidi. Na Zaklínače 2, páč to byla prej strašná píčovina. Jako, ale za chvíli se do toho tak nějak vžiješ do té hry. Pokud tě samozřejmě baví RPGčka a tenhle styl, jo, samozřejmě pokud jsi člověk, který má rád spíš sci-fi a laserové pušky, tak tohle tě asi třeba nebude bavit. Ale třeba jo, co já vím. Tady jsem prošel teda všechny domky. Asi jo. Takže počkat. Save a podíváme se. Jej, to jsem nechtěl, pardon.
podíváme se sem, co by tady mohlo být. Tady někde ten domček před náma přímo. Když už jsme tady, tak se ho projdeme, pokud to půjde. Tam to ale vypadá, že nic nebude. Tamhle něco je. Jo, něco tu je, aspoň. Blbost. Banditi. A určitě to nehrají, asi první rada, nehrají to na easy. Že ty kombaty jsou celkem zábavný. Ty zmrda. Uletěla mu hlava, svini. Tupá sekera, tamhle jsou ještě banditi. Rychle na ně. Ty vole, ty seš kretén, vole, proč si nevytáhneš meč, ty vole. Může se jí zaklínač asi. Come on, come closer. Ty vole! Já to neumím mačkat. Mistake. Right, me lovers, to work! Hajzl jeden pokérovaný. Proč beru ty zbraně, o můj bože? No, nemám vůbec místo. Počkat. Dochází mi jídlo, koukám. Budu muset nějaký nakoupit. Jaký nesmysly tady, o můj bože. Not so fast, Roach.
Slow now. Proč on tam teď vylítává tolik ptáků, ty vole? Natráme nějaký kytky cestou. Já jsem blbej, proč jsem sežrával to jídlo, teď já mám regeneraci, ty vole. A teď už je to jedno. Tady se něco bude dít. Safe, pro jistotu, kdyby mi něco useklo hlavu nebo tak něco. Už je tady ta země červená, ty vole. Sakra, to jsem myslel, že tady něco je, tady jsou prostě jen ty všude. Ptáci. Kolik máme? 145 peněz. Jej, to jsem nechtěl. Tady určitě ne. Tady je ten quest. Já se podívám, jaký je to ten. Na lovu čarodějnic. Pohodička, to bychom měli dát, takže pojedem tam. Yeah, that's it, Roach. Giddy up. Pane bože, spadl jsem. My god. Zaklínači, jeď. Pakárno. Kudy to jedeš? Tudy. Hey there. Nějaký banditi. Ne, oni mají luky a šípy. Kolik máte? 7? To by možná... Co? Přes strom? To není možný. Pojďte. Hej, tak to je... Já se schovám za strom, ty vole. To je píčovina. O můj bože. Ty vole, my útočíme přes stromy, protože jsme kokoti. Jsem mrtvej, sedu na to. To jsou kokoti, čau Kobule. To je vymrdaný, ty vole, já se schovám za strom. Ty vole, a on proletí šíp stromem, no tak to mě pomrdej.
Já chci taky cheaty, ty vole, když to můžou mít oni, co to je? O můj bože. No, jsme tady. O můj bože. Nevadí, co se dá dělat. Asi měli nějaký kouzelní šípy. Jo, je to rychlovka, hraju to na tu nejtěžší obtížnost. Což znamená, že dostaneš tak 3-4 rány a seš mrtvej. Když se trefí. Páč mi šípu bere 4 HPček. Ty vole. Takže uvidíš hodněkrát mě umřít a restartovat, loadovat a tedy. Pojebaný banditi, ty vole. Co střílej přes stromy. Seru na ně, vole. Teď momentálně. Nazdar. Co se děje tady? Asi nic. Tam jsem byl nebo ne? Jo, to je ten Vranohrad. No, stejně jdu tamhle. Co to je? Tady nikdo není. Tam je nějaká vesnice. Je u nejtíže navíc itemů. Jako jak myslíš navíc itemů? Já si myslím, že ne. Svět je stejný, akorát hraješ na těžší obtížnost. Přísám, že banditi jsou nejhorší. Člověk mě střelí šípem, i když jsem úplně za stromem a tak, že oni jsou úplně hard. Nevím. Je to spíš takový, že fakt jako musíš dbát na to, na ten boj, prostě na to uhejbání. Měl bys správně si potírat ten meč těma olejema a tak víš, jako prostě neměl bys na to srát. Jinak skoro žádnej souboj, jsou těžký ty souboje. V tom je ta těžká obtížnost. Třeba ten boj s Gryfonem jsme včera dávali, já nevím jak dlouho, 3/4 hodiny přibližně. Ale protože prostě děláš chyby, jako to není, že by ta hra byla špatně udělaná, ale že ty prostě děláš chyby. Včas neuhneš, přemáčkneš se, nebo prostě většinou tvojí blbostí chcípneš. Ne, teda když přeletí, ale teď jsem chcípnul, protože jsem čekal, že neproletí ten šíp stromem, jo. Takže to byla chyba hry, dá se říct. Já jsem čekal, že šíp fakt neproletí tím stromem. Ale jako když si dáš záležet na těch věcech, jakože ty oleje na ty zbraně, budeš používat ty... Ale tady se něco děje. Jo, alchymie a zlepšení, jasně. No, jasně. Jak to, že to nechápeš, že to někdo hraje na konzoli? Já to hraju na počítači a s gamepadem. A hraje se to parádně. Nebo proč ne? Já neříkám, že se to ovládá líp na gamepadu, ale většina her poslední dobou jsou dělaný na gamepad.
a ovládají se mě osobně pohodlně, hodně pohodlně. A když mám doma gamepad, který mi vyhovuje, tak proč ne? No, miss, but you know things. 'Tis our last cow. None other left in the village. Rest died of hunger, or soldiers let him off. Oh, we're as good as dead without her. I shall give you herbs. Mix them with water drawn from the spring at midnight, then make the cow drink them. But first, you must clean out your barn thoroughly. Is that clear? Thank you, miss. 1,000 thanks. Enough. I've had my fill for the day. Go home. Nevím, pokud máš doma gamepad, zkus si to zahrát na gamepadu a pak si vyber ty, že jo, jako já ti určitě nebudu říkat, co je lepší nebo horší. Jako říkám, mně se ty hry poslední dobou hrajou hodně dobře s gamepadem. Třeba i ten pitomej Far Cry se mi hrál dobře, protože prostě to menu a takhle je dost dobře udělaný na gamepad. Jako aby to prostě pro ty lidi bylo pohodlný hrát na gamepadu. Stejný GTAčko, hrál jsem ho taky s gamepadem a jako nemůžu si ho to vynechválit. No vlastně ty konzoly vyjdou levněji, ne, jen procesor stojí to co PS, cože? Procesor koupíš klidně za 2000, takže je blbost, aby to vyšlo jako PS. Zdravím Mrsku, text vidíte, ne celý, ale to je jedno. Oproti Skyrimu, hele, já osobně nejsem žádný velký fanda Elder Scroll Oblivion, nebo Skyrimu, nebo Morrowindu. Hrál jsem ty díly a osobně Oblivion mě bavil asi 1,5 hodiny, nebo jak dlouho. Skyrim teda, ten jsem nahrál víc, ale bez medu je to absolutně rozbitá hra a já nemusím jak se tomu říká, já nemusím Elder Scroll, mě prostě tam vadí určitý věci a jsem radši fanda Gothicu než Elder Scrollu. Anyone home? Ordinary ointment. Nothing special. No. Já jsem si koupil klávesnici kvůli tomu, že jsem chtěl novou klávesnici, ne kvůli hře. Ale to už je dlouho. Recept na černé oční linky. Proč jsem to bral? To už je jedno. Hele, pokud se podíváš na ty minimální požadavky na internetu, tak si myslím, že by ti to určitě mělo jít. Ta hra je celkem dobře optimalizovaná, si myslím. Now where's she run off to? O můj bože, pentagram. Managed to amass quite a book collection. Powerful aura. Must be some artifact or... So this is where she disappeared to. Jsem to ani nemusel prohledávat, já jsem takový frajer. Dopis Alexandrovi si přečtem. Tam ještě nechoď. Já jsem to rozdělal se 4 gagarám, když to... No vidíš. Jako osobně mě to baví o hodně víc než nějaký ten Skyrim třeba. Ale je to prostě můj osobní názor, jo. Samozřejmě můžete si to zahrát a říct, ježišmarja, ty vole, takovou největší píčovinu jsem v životě nehrál, jo. To je prostě, jako já ti tady můžu říct, že ta hra je perfektní, že mě strašně baví a že jako ty vole, jsem rád, že jsem si to koupil a ty si to koupíš díky tomu, že jsem ti to řekl já a pak jsem přijde, že řekneš, že jsem pěkný čurák, že jak se mi může líbit taková kokotina, jako je tohle. Víš co, to je prostě těžký, jo, na jednu stranu.
Ale myslím si, že pro člověka, který ho baví RPGčka, kecání, zkoumání okolí toho světa a tedy, tak je to hodně dobrá hra. Po dlouhé době. Říkám, jako, co mě zaujala. Kurva, sněžný zajíc, co to je? Well, nice. Ne, nebudu, budu hodnej. Jen si natrám kytičky. Neskoušel jsem polštinu. Asi ani nevyzkouším. Slyšel jsem němčinu na jednom streamu a můžu říct, že to je úplně otřesný. Geralt má strašně dementní hlas v němčině. Ale jako pokud si hrál předešlý díly, elští vedoucí, pokud si hrál předešlý díly v polštině, tak určitě tady to nebude žádný jiný rozdíl. Jakože by to bylo horší, nebo tak si nemyslím. I was wondering how long it would take you, Geralt. I'm upstairs. Don't be shy. Kdo to je, sakra? Ona mě zná. Odkud mě zná? Tahle postavička je známá. Čeština u jedničky, proto jsem to nehrál. Že ten dubbing byl otřesný. Sorry. Já nemám rád dubbingy ve hrách. Český dubbing ani ve filmech. Pojď jsou úplně dojebaný. Vy znáte tuhle ženskou? Někdo, kdo jste hrál předešlý díly? Míro, díky za follow. Čekáte, já si to uložím, než vejdu nahoru. I když jsem to asi teď ukládal, ale to je už jedno. Greetings, Witcher. Jsou nějaký lázně asi. Missed a spot. O můj bože. Where? Hope you didn't come to Gore. No. Jo, pokud to, tak nespoilujte. Turn around and wait. Jo, ale to jsou starý dubbingy. Jako Pulp Fiction má taky úžasný dubbing. A Funes taky, Filipovský ho duboval úplně úžasně. Zdravím. André. Jak se vede? Ale prostě ty nový dubbingy jsou hrozný. Kira Metz, deep in the heart of Velen. Thought you hated the countryside. I can assure you. Já ji I vůbec do. neznám, přísám Bůh, Now ale to more je than jedno. ever. Heard a witch lived out here. Never would have guessed it was King Foltest's former advisor. I'm so pleased the world's still able to astound you, Geralt. I actually envy you that sense of wonder. Common in children, knights errant, and morons. Someone's grown irritable. Is that any way to greet an old friend? I believe I greeted you with a pleasant view. Now tell me what brings you here. Any news of your sisters from the lodge? None. We can't know too much about one another these days. It's safer that way. Even tried to contact one another? I've wanted to many times.
But I've no way of knowing who would answer, or who might be listening. So, bet you saw this question coming. What are you doing here? Let me think. Enjoying the country air? Admiring the unspoilt scenery? Or is it furthering the age-old alliance between the city and its breadbasket? No. I'm in hiding, Geralt. Blind to the state of the world? Don't you see what's happening? Mean the persecution mages now face? Yes, that's exactly what I mean. Radovid's new pastime. Pursuing anyone with a whiff of magic about them. Witch hunters. Sound familiar? Murderers scouring the north from end to end. Burning books, hanging soothsayers, torturing herbalists. Picked a strange place to hide. I didn't pick anything. In the north, Radovid's men hunt sorceresses like fish in a barrel. Nilfgaard controls the south. Where was I to flee? Emperor does keep mages on a short leash, but he lets them live and ply their trade. Radovid and Emma differ in every respect except one. They share a deep hatred of the Lodge of Sorceresses. And I was a member. So how's it feel to be the village witch? Horrid. No joy in having the boundless respect and trust of the local peasantry? They'd respect anyone who could produce hemorrhoid cream. Been here a while, haven't you? Long enough for rot to set in. You cannot possibly imagine how much I detest this place. Changing the subject. I'm looking for a certain young woman. I said it. Oh, really? Who? I'm looking for Ciri. That Ciri. And no one can know, understand? Cirilla is here. The girl once sought by the Lodge of Sorceresses, and practically every ruler on the continent has landed here in Velen, and I know nothing of it. What is she doing here? Indications are she's hiding from someone. I heard she quarreled with a witch, but if you don't know anything, sure you haven't seen her? I'm certain I haven't. But recently someone asked me about an ashen-haired woman. He claimed she would stand out from the peasant crowd. He say anything else about her? Not so fast, Geralt. No humble plea, no offering for the witch. No. My undying gratitude. Good enough. It's nothing to sneeze at, but you've a knack for getting into trouble. I should probably ask for something more immediately deliverable. Oh, sod it, don't give me that look. I know it's Ciri we're talking about. It was an elf, this individual who asked about Cirilla. No flea-bitten Scoia'tael slob either, but an elven mage. What was an elven mage doing in Velen? Well, I tried to ask him, of course, about everything. Of course. Oh, but you know how elves are. He asked many more questions than he answered. He say what his name was? He didn't. And he wore a mask. Very secretive all around, but I liked him. He was intelligent and composed. He say what he wanted with Ciri? Only that they were to meet in Velen. He wished to know if she'd arrived before he did. He leave any message for her? No, but he asked that were I to meet her, I should lead her to him. So you know where to find him? Yes, he said he found a hideout in some elven ruins near the village of Midcopse. I'll go there with you. Why? Think I'll have trouble finding this place? I've unfinished business with this elf. He promised me something, but he never delivered it. Besides, I know you think as I do, that she might be there. And I'd like to see Cirilla Ty too. králíci tam šoustali.
Uchylná hra. Kapitovi. Tak Let's go then. Yes, let's. Zdravím, Domčo. This is the place. Been here before? No. I was hoping the elf would return as he'd promised, or else his waif would appear. At any rate, I've no idea what to expect from this place. Well, let's find out. Půjde to jak u tebe. To nejde uložit? Nevadí. Gavella Glan. Co, proč bych měl utíkat? Hobby. Časta. Vermilion. Může si to už uložit? Jo. Aspoň, že tak. Jo, tady máme taky takový přítmí. Asi bude bouřka, což je fajn. The Wild Hunt. What? Phantom Riders? That means... I thought they didn't exist. Feast your eyes on the non-existent then. Got a navigator with them. What? Can you teleport us to the other side? I'd rather teleport us home. Do you really mean to follow them? Jo. Teleport. Hurry up. Udělej teleport, náno. Nemáme na to čas. Kurva, tam jsou všude topivci dole. A nevím, jestli můžu jít dolů, jestli je čas, nebo ne, nebo já nevím. Follow me. Come on. Určitě je čas, je to RPGčko přece. Počkej, dole jsou nějaký věci určitě. Vsadím se s tebou, holka. Ničeho se neboj. Kira. Co to je? Stejně ji musím hledat. Do prdele, vůbec nevím, co se stalo, najednou zakřičela. O můj bože. Kam se zmizela holka? Kam? Musíme to tady vysekat všechno. O můj bože. Škoda, že skoro nic nevidíme. Ale... mohl bych si... dračí sen. Využij oblak, rozlohu plynu, který po zapálení vybuchne. Oběšencův věd. Já jsem tady měl někde tu kočku, Griffy odvar. Kočka tady. Já jsem ztratil 2 nějaký lahvičky esence vody. Nevadí. Na jak dlouho je ta kočka? Doufám, že na dlouho. 5 minut to jde. Pojďte na mě, ajzlové. Kde jste? Tyhle oni se teď schovají? O můj bože. Ty vole, jsem vůbec nemám mít. Hele, tady je hajzl. Pojď sem! Ty vole, kam jdeš?
Já vím. Jo. Tak pojďte vy, kurvy. Oni jak se schovávají, to mě vždycky pes sere. Sakra Geralte, nezasekávej se. Ale častá. Planko kůže. Proskoč to, prosvišť to. Tak nic. Kde jsou? Tamhle jeden, pojďte na mě. Nebojte se. Dělej, pojď. Tamhle jsou další, paráda. To potřebuju. Pojď. Dělej, hajzla. Kurva, už jdu. Neboj se, holka. Zíča. Oho, zbroj. A upadla ti hlava. To se nevyplácí, hajzla. Bude doma aspoň tady. Cože? Nevím, já mám rád, když prší, protože aspoň není dusno. Skurvený. A nemám rád, když je dusno. Ale tamhle je další. Pojď sem. Tady asi není mapa, co? Nebo je tady toho? Ne, není. Seru na to, já jdu najít. Pak si to tady projdem. Tady určitě bude přístup. No, proto říkám, že je fajn, když prší. Užu. Geralt! Geralt, do something! They're crawling out of those holes! Use a sign or bombs, anything! Stay calm. They're only rats. I hate rats! Dělaj si prdel. Pane bože. Get them off! Ah! Hnusný krysy. Disgusting! To je pizza. To je horší jak bojovat s topivcema. Do you know the diseases they spread? Pojď. Silný útok. Koušou mě. Disgusting! Disgusting. Chcípej. Kvůli tady tomu si zničím meč, ty vole, holka. Bacha, tě neseknu, holka. Už bude konec. Už. Já musím tamhle zničit toto. Já jsem blbej. Furt čumím. Bacha, krysa. Můj bože. Bla bla bla.
You that afraid of rats? Could have annihilated them with one spell. Fine, won't say anything. So what happened to you? There's something here. Something that distorts teleportation. I've no idea how they managed to get to the other side problem-free. Wild Hunt's teleportation magic is different. Got specially trained mages for that. Navigators, they call them. They can have 3 helmsmen and a parrot for all I care. I'll not risk that again. Let's go. Wild Hunt got a good head start on us, but we still stand a chance. Have you gone completely mad? We must leave here at once. I gotta know what the Wild Hunt's doing here. But we came to find the Elven Mage, not fight the Hunt. If they reach him first, we won't get a chance to talk to him. Besides... Go on. Finish. Wait. You've got some special interest in the Hunt. Is this about Ciri? There's something you've not told me, isn't there? Come with me and maybe I will. To bohužel nešlo, Domčo. I'm beginning to feel sorry for Triss and Yen. Oh, very well. Let's go. Gvella Glan. Ještě že... Počkej, holka. Save, save, save. Larena Lune. Herne. Silvate, Larena Lunet. That's him. That's the elf. Arvek Tvar, Glediv. What was that? An illusion? No. A morphotic projection. A what projection? Something akin to a postbox for mages. Much safer than an ordinary letter, which anyone can intercept en route to its recipient. Message was definitely for Ciri, daughter of the Gull, Lara Doran's heir. Indeed. It is what the elves would title Ciri. But what was the bit about the sign of her sword? A riddle? Yeah, not a hard one though. Not if you know Ciri named her sword Tirel, Swallow. Come now. Who aside from you would know that? Might have been the point. Your elven mage secured the passage, hid it, so that only Ciri could find it. He failed to foresee that someone like you would show up. Nevertheless, I think he was expecting uninvited guests. Made some preparations. Let's hope the Wild Hunt ran into some obstacles. Well then, let's go. Do you think following the swallows will suffice? We'll see. Budeme muset hledat lašťovky. Ale kostra. Pepř. An old elven port. Must have been how they got here by sea. O můj bože, duchové. Nebo aspoň jeden duch. Kurva. 2 duchové. Careful. That oily yellow vapor, it's toxic. I hardly need instruction from you. I recognized the Vulpine Morel immediately. Takže my potřebujeme proti přízrakům. Vesemir told me that soon after he'd learned to cast Igni, he tried it out on a patch of these mushrooms. Terrible idea. What happened? Well, he survived. And wounds heal awfully quick on young witchers. Come on. Jej, já potřebuji tohle. Ne, tohle. Proč nemám Jarden?
No. Tamhle je druhá. No pí, kurvy, co to? Jo, já mám tu pochodeň skurvenou. Dělej něco, kámo. To je nějaká silná svině. Do piči, skurvený. Zanej tu skurvenou pochodeň, která je úplně k hovnu, ty demente. Dobře, ona. Juhu, ne, jsem mrtvej. Jsem mrtvej. Jsem mrtvej. Do piči, mě zbývá úplně kousek. Ne, utek. Jsem mrtvej. Velmi se zatím. Nevadí. Na ono. V takovém malém prostoru ještě, když to všude vybuche. A ještě já kokot mám se pochodeň, ty vole. Zbytečný. Ještě jsem tady. Ser na pochodeň. Ty pakárno. Inventář. Must have been how they got here by sea. I wonder how long ago that was. Careful. That oily yellow vapor, it's toxic. I hardly need instruction from you. Tak I pojďte. recognized the Volpine immediately. Vesemir told me that soon after he'd learned to cast Igni, he tried it out on a patch of these mushrooms. Terrible idea. What happened? Well, the wounds healed. Come on. Jedna svině mrtvá. Za náma. Pojď sem. Tak kurva. Ty vole. No. Easy. Ne, není to easy, ještě je tam jedna svině. Come on. Ty vole! No. Ty vole, já jsem kokot. No. To je blbej boj tady. Vůbec není místo. Jde. Schovej An to. old elven. Must have been how they got here by sea. I wonder how long ago that was. Careful. That oily yellow vapor, it's toxic. I hardly need instruction from you. I recognized the Volpine Morel immediately. Vesemir told me that soon after he'd learned to cast Igni, he tried it out on a patch of these mushrooms. Terrible idea. What happened? Well, he survived. And
Wounds heal awfully quick on young witchers. Come on. Ty vole, kde jsou? Já jsem kokot, ty vole. Unik. Ještě, že dám pozor. Už je to poslední. Vypadá to, že jo, konečně, o můj bože. Ale už mi dochází jídlo. No, tady to vede pryč. To je ono, ale tak počkej, ty vole. Vydrž, já to chci projít. Já nikam nepospíchám. Já chci najít nějakou zbroj nebo něco. Jasně, to jsem potřeboval, tady to použít. Jo. Ty vole, já vůbec nevím, kam bych mohl jít, nebo měl jít. Počkej, tady něco bylo, ne? Modrý meč. Zdravím, Nupa. Paráda, poklad. Dalo by se říct. Refreshing. Co to bylo, ty vole? Častá. Harpie. Tamhle něco je.
O, do pí... Ty vole, a další. Oh. Ne! Ty vole, kolik jich tady kurva je? Já jsem kokot. Jsem mrtvej. Ten na koko. Mně se jde úplně ten. Musím jít o tam teď pryč. Nebo ne pryč, tam kde není ten skurvený kous, ty vole. Ty vole, do píči, zase takový kus. Refreshing. Don't know what you're missing. Ty vole. Jo, ty vole. Když bys plaval dolů, ty kokate. To se ovládá blbě v té vodě. Zdravím, Ergevale. Já vím, že mám nízký level. Kolik nízký level, vole? Mám skoro 5. Počkej, ne, přízrakům. A hraju to na tu nejtěžší obtížnost. Do piči, jasně, to jsem chtěl úplně vzít houbičku. A oni mají 5, takže... Pojď ty svině. Ty vole! No vidíš, tam se stačí jako připravit, vole, to je všechno. Tam jako... Já dávám většinou, já nevím, třeba o 2, o 3 levely dám vyšší moba. Tak nevím, ale na nižší obtížnosti osobně jsem viděl člověka, co dával všechny moby na 2 rány a za ten fight mu ubrali asi tak nějak teď, co mám já. Takže bych neřekl, že to je záhul na nižší obtížnost. Jako tady to taky není těžký, tam prostě
Akorát když to člověka překvapí nebo tak a neví, tak je to na prd, jo. To je normální. To je ta holka. I dislike this place vehemently. Tak jako to není ideálka, že jo, pokud si chce někdo jen projít příběh, tak proč to nehrát na easy, jako. Jde o hovno. Každý si to projde na to, co chce. Tak, save. Mně se dá se nějak ten elixír to. Cyril, ni forda sol esser in Hainsila Kelpie. Kelpie? Does he mean that sea monster? No, that's what Ciri named her mare. Horse could apparently gallop like a demon. Good name for a horse. So, shall we look for it? Budeme hledat koně? Gavella Glan. Unělka. Cyril, ni forda sol esser in Hainsila Kelpie. Tam bude fight určitě, oh můj bože. Hunting dog. Can't see any connection to Kelpie. Dokun! You touch everything. Geralt, are you alright? You might say so. Oh můj bože, ty vole, pěkně to se mnou vyjebalo. Sadím se, že k tomu dal určitě i to. Že k tomu dal i obličej úplně. Co to je, ty vole? Tohle neznám, můžeš mi nalíkat nějaký ten potihonek? Tak asi ne. Ale ten meduza nebo co The sea monster looks a bit like a Karen. Geralt, what the hell is that? Teď to sejme. Another security measure. Damn it all. No ne, no jasně. A já... Co to je do prdele? Proč to vypadá jako já? Do piči! Já vůbec nevím. Co to je? Sorry, just don't share your doubts. You know exactly which one of you is real. Ty kurvo, nestřídej do mě. Ty vole. Ty vole. Dobrý, Geralt je v prdeli. Ještě tu čůzu.
Jazej po mně. Come on, closer. Chcípej. Anything like that ever happened to you before? Ne, nestalo. Almost. A while back, a certain Doppler took a shot at impersonating me. Yes? And? He hated being me. Felt uncomfortable. Dopplers are kind-hearted by nature. Tak jako já budu muset skočit taky dolů, že jo, nejspíš. Ne. Smysl. Ale vypadá to jako cesta. Tohle ten pták. Co jsem to chtěl? Čekat, save. By se taky mohlo hodit. Tady se podrží. Tohle to je dobrý. Proč ne? Vůči lidem, tak zatrvání účinku. Jednou, počkat, já jsem tady měl nějaký meč. Tady to je blbost. Blbost. Počkám, než se mi doplní HPčka. Páč, už nemám asi moc jídla. Počkat. Budu říct, že už skoro žádný nebudu mít. Tady není jídlo, sakra. Pár těch lahví něčeho. Pepř. Prostě samé blbosti. Ty vole, ale jo, tamhle. Jsem přetížený, no tak to je paráda, ty vole.
Ta je tam. Čau, Ortiku. Kelpie. Another horse. Almost exactly like the last one. Let's see what this does. Geralt, I don't know what you did, but it worked. Come back here. Look, they're opening. Yoo-hoo. Let's go. Well, now I know what distorted my effort at teleportation. This very portal. We must try to activate it. Nic stojí. I think that's a swallow. It worked! Come! Sure it's safe. Of course. The Elven Mage prepared this passage for Ciri. Come on now. Tak jo. Gavella Glan. It's grown awfully quiet. Is that Kurva. bad? A bit like the calm before. Tam něco je, něco velkýho. A trošku mě jebe, co? Uhuhu. I've a bad feeling about this. Tyrael not recognized. Intruder. Destroy the intruder. Just wonderful. Ty vole, co by na něj mohlo působit? Oheň? Ani ne, kurva, já jsem mrtvej. No. Přízraky, nekrofák. Co by mohl být, kurva? To je vůči lidem. Golemy ještě nemám přístupný. Co by na něj mohlo zabírat? Tady jenom očkej, zvyšuje sílu znamení. To je jedno, prostě ho nějak snad urubem. I've a bad feeling about this. Tyrael not recognized. Intruder. Destroy the intruder. Great. Ty vole, čím mě jako ubral ten?
22, takže to je úplně hovnu tohle používat, no, ale nevadí. Tyhle, proč jsem vytáhl tohle? Já jsem kokot. Teď mi spadne chat. Ty vole zase. No, ne, to je jedno, stejně nic nepíšete. Ty vole. Ty vole, čím mi vždycky vezme tu sílu? Teď musím začít víc útočit. Mám vlašťovku. Střel do ní párkrát holka. No, kurva. Teď už mi... Teď už mi úplně dochází žrádlo. Teď je asi nasranej. Já jsem kokot. Zdravím kociku, jak se vede? And that would be that. I knew we'd manage. Easy. That's so? Make sure and tell me beforehand next time. My intuition's a fine instrument, Witcher. Don't underestimate it. I've some very good feelings about you, for instance. In several domains. Ujde to, díky za follow, Ninja. Co to je? Co je? On dává damage. Co mi kurva dalo damage? No, zajímavé. Nevadí. Já si rychle odskočím a hned budem pokračovat.
Nevím, co to bylo. Jak maličkost. Jsou horší věci. Třeba hitbox v Counter-Strikeu. Než tady, že ti dá něco, ani ne, žádný damage. Já jsem něco chtěl. Dostali jsme nějaký runy. Vravorání, zisk adrenalinu. Ne, počkat, já jsem chtěl bestiář. Stejně, jako tady to mě třeba sere. Trošku, ale co se dá dělat? Čau. Jo, už vím, co jsem ještě chtěl. Zameditovat. Ale běž. Počkej, savenu si to. Once you finally find Ciri, what will you do? Any plans? Depends what she wants. Imagined it. How it will transpire. What will she say? What will she look like? No. I'm sorry for getting ahead of myself. Určitě můžeš hrát Witchera 3, když jsi nehrál předešlý. Nemusí se bát. Tam ti celkově ten příběh i vysvětlujou dobře, já jsem taky hrál jen 2. Takže i když si nečet knížky a nehrál předešlý hry, tak určitě se do toho dostaneš po nějaký chvíli. Když si něco přečteš a tak, myslím jako v té hře. Čekaj, já mám mít... Tam mám mít... Co je tady? Já vždycky nevím, jestli oni mě pošlou i sem, nebo ne, protože o to nechci přijít. Pač většinou někde bývají nějaký věci schovaný. Mě sere. Oho, olej proti konstruktům. Geralt! I dislike this place vehemently. Alchymie, co je to? Proti magickým bytostem. Se hodí, takže tady ještě budou elementálové nejspíš. Neskákej. Tak nevím, já jsem třeba osobně nahypovaný nějak extrémně nebyl, ale baví mě to. What? Got that feeling again? Něco tam... Chrlič? Do piči, co je to chrlič, kurva? To nevypadá jako elementál. Ty kundo! Jsem mrtvej. 2 rány, já jsem mrtvej. Stojí to za těch 1800 PS4. Hele, osobně, kdybych si kupoval, kdybych si měl vybrat, jestli to koupit na PlayStation nebo na počítač, nebo jako to,
Ale stojí to. Osobně pro mě Skyrim je... Prostě já ho nemám rád. Jako mě v tom prostě vadí určitý věci ve Skyrimu. A proto mě baví tady to o hodně víc než Skyrim, kde máš vlastně hru o 5 chvatech. Nevím, prostě osobně mě to baví o hodně víc než nějaký Skyrim přebublej, který je bez modu úplně tragický. Ale to je můj osobní názor, jo, takže... A když si počkáš nějaký ten pátek, tak určitě to někdo bude prodávat za 1000 na toho PlayStationa. A 1800 to nestojí, já jsem to viděl asi za 1600 nebo za 1500 na PlayStationa. Magickým bytostem, tady to... What? How'd that feeling again? And more. Střel do něj, holka. Ty vole. Ona mu trošku dává, ale... Ty vole, tady to mě úplně... Sere. Jsem kokot. A ten kombat je o hodně zábavnější pro mě osobně než v tom Skyrimu. Samozřejmě nesmíš to hrát na super easy. No, tohle jsem přesně chtěl. Easy. Look, they're opening. Look, Geralt, look. Že rád tohle na PC znamená koupit nový PC a při si možná nebude stačit ani 25 000. Teď je to jedno, jestli hrát na počítači nebo na PlayStationu. Tady to? Hele, Lightino, jako za mě na 100% bych to koupil, protože prostě pro mě, říkám, Skyrim nebo jiný Elder Scrolly jsou pro mě rozbitý, nedodělaný, bez módu a teda. Prostě mě ty hry nějak extra nelákají, když vycházejí. Samozřejmě zahraju si to s časem a teda vyzkouším to, ale že by to byl pro mě nějak extra titul se říct nedá. Osobně mám radši Gothic sérii, milionkrát radši, úplně skvělá série. Teda dokud neodešli Pyramids, ale to je jedno, nebudu zacházet do detailů. A po dlouhé době je to RPGčko, který mi stálo za to koupit, že Mass Effect, stejná píčovina, první díl dobrý, 2, 3 tragický, pro mě osobně
prostě hovadina. Dragon Age, 1 vynikající, 2 hrál jsem ji asi 1,5 hodiny a 3, jestli si ji někdy zahraju, možná jo, možná ne, takže jako asi tak. 2 za clean, 1 jsem hrál půl hodiny nebo hodinu, nebavilo mě to, odradil mě dubbing, 2 jsem hrál, dohrál jsem to zrychleně. Nebylo to špatný RPGčko, ale nic vyloženě extra úžasného, co by mě úplně chytlo a nemohl jsem bez toho žít, se říct nedá. 3 naopak, tím, že je to otevřený svět, baví mě. Ty vole, Clumberlingu, ty máš notebook za 50 000, ty vole, tak neříkej, že nemáš jako silnější notebook. Ale mě třeba v 3 se ten konec líbil v Mass Effectu. Nevím, mě prostě Mass Effect se nelíbí. 1 byla skvělá, 2, 3, nevím. Prostě mě úplně brutálně sralo, že ty vývojáři nedokázali v té hře vymyslet nic víc. Že 1 se skládá na tom, že seš Shepard, běž si složit posádku, zabij ty zmrdy. 2, seš Shepard, najdi si znova opět posádku a běž zabij ty zmrdy. 3, seš Shepard, oni tě nějak resnuli nebo nějak naklonovali nebo co to, já už si to nepamatuju. Běž, zase pozbírej svoji starou posádku a běž zabít smrdy, konec. Jako do píči, teď tam nevymysleli nic novýho, ten příběh je úplně stejný jak ty předchozí, prostě mě to nebavilo. Promiň, můj osobní názor, omlouvám se, ale Mass Effect je otřesná série. Jako některé věci se mi tam líbily na každém díle, ale prostě pro mě je to... Jak všichni nadávají na CODčka jedno a to stejný, tak tohle pro mě byl Mass Effect, jedno a to stejný. Prostě... Cože, po 3 změnili koncept příběhu, teď nechápu, 3 skončila